Jak poznám, co to umí? Co umí? Když si dám standard Kariage, můžu do toho dřevo. Tam je to napsané, když jenom jednou klikneš na to, nebo tak nějak, tak je to napíšené, může vést dlouhé klády a takový. Já nechci být dlouhý. Tady mám cisternu, přívěs s korupou. Jo, takhle. Kapacita paliva, ne. Třeba na tom standard mi ale nic nepíše, ale v tom by měly být, myslím, krátký klády. Může vést náklad dlouhé klády. Může vést náklad krátké dlouhé klády. Já nechci toho s rukou nakládat dlouhý. Já třeba hodit něco na to. Je to blízko to dřevo? Ne. Ale máme to furt, že jeden podel toho, ale dáme si tohle. Jo, to může být i přikrytý. Ale já to zkusím, přinouším se vrátím, no. Zkusím i přívěs s korbou, ale když se tam narovnám, tak aspoň toho dřeva povezu víc. Vidíš to, co mám já? Co máš? Tohle. Co jsi to ještě nenainstaloval, ne? Jak to nejde vidět? Nainstaloval. Počkej, tak já musím asi vyjet. Proč se nemůžu rozjet? Tam máš zatáhlou hlučku? Ne. Tak zmáčkni, tak tam máš asi tohle, ty mechanizmy a to tak zmáčkni Včko. Jo, dobrý, já měl to skurvený Včko za prvý. Tam to stejný, co máš ty. To nemáš 4 krás, to nemáš všechny kole. Tady vím, kudy jet, ale pojedeme kousek vodou, no zase. Jak se používá ta rodice ve předu? Ale tam to máš, počkej. Tam máš Včko, smáčneš trojku a pak je to normálně kurzorovýma šipkama Ečkem k Včkem. No dobrý. Já už zatím teďka nepotřebuji, ale je to i dobrý. A ty tam budou asi hodně rozporaná ta... Kdo to je nezbar? Tak si dáme jednou s modama, no. Aspoň s českým autem. Ale SPZ-ku má slovenskou, ne? Nebo jsme tam připravili? A jestli bych to neviděl. Vypadá, že tam slovenská vlajka. No, vypadá to. Taky jsi za ty náhradní tany 4. Jo. Když tady je to v pohodě, tady budeš jezdit sem a tam touhletou cestou, když budeš jezdit, jdeš furt kolem tankování, takže. A tak zase, když někde zapadneš, tak bude náš taky úzky, když já tu vydržíš. A jsme ve vodě. Já tady tomu, tady to znám, kolem, že to tady vím, jak je. Já jen
tam bylo, že mi to bude stačit. Přívěz byl ještě na kláry, abych jich uvezl víc. Ne, tam bylo těže. Když se zabudila ta rodnice, to já jsem říkal, proč nemůžu jet. Já si zvolím kliknout na dotankování toho všeho. 80 litrů? No. Ne, mám, nebylo. Všeden, no. Já nebylo. Na strom nepokácím. Ach, sorry. Já jsem si podívat, jak to tady bylo, kudy máme jet dál. Ještě dalčko, trojku. Jsme dal co nejvejš, tu radlici, tak. Jsem se tu v rodici zapít ve strom, ty vole, ve větek. Takže by to šlo rychle furt. Poškození. No to je tím, že jedeš moc rychle. Ne, tam bylo podle mě to, jak jsem se tam několikrát zapítkou radlicí. No a tady mi to ukazuje ty vole rovně, ty vole. Jsem se tady kdy byli protáhnout. Tady jsou jen malý stromky, ty pokáce. Kdyby byl ze vůbec? Oj, ty vole. Co je? No já tady potřebuji zatočit doprava. Opravdu, že jsem sjel moc nízko, ale ono jak mám malý rejc, tak... To jsem se musel tudy zjel, ty pohle. No a jak jsem tady vždycky jezdil statrol, tak tady jsem minulil s popíšeným zobákem, zabořil jsem se a zůstal jsem stát. Nebo jakoby ne s morovým autem, s popíšeným zobákem. Zobákem.
dali s tím přívěsem, že se tak nějak narovnám, bylo, abych ho naložil taky. Jako tohle debilní, to jsme nedojeli minule. Ne. A jsme se vlastně oba dva zabořili. Ne, vlastně já jsem šel spát, nebo? Ne, jsme pak jeli zpátky po jinou cestou a... Je, my jsme vlastně hledali to bylo a pak jsme se zabořili. Ty vole, jeď Tatra! Jsi tady za parkou. Ty vole, Tatra nezná bratra, ty vole, má co dělat? Počkám. Počkám, až se to uděláš. Jo, střední klády. No jasný, že tak. Jo. Znajdeš autem do správné pozice. Máš na to, ale uvidíš vlastně těch středních klád. Střední, to je dobrý. Dozadu dáš ty krátký. Tak, já mám krátký. Chci odsadit jenom vymotat. Když jsem to hral jednou sám, tady tak tady moc jsem se vymotal, tak jsem se tady zasekl pak o ty pařezy. Tady by to šlo tím až hned tudy. Tatra by to mohla zvládnout. Ty vole. Ty jsi mi dal teď, vole. Co? Jak jsi tam dostal, jsem se kolem tebe nemohl dostat. Jsem se tam začal bořit. Ne, to i já, když jsem jel poprvé sám, tam se fakt hodně boříš. Tady mohlo jít. Ne. Ne, kde jsi se převrátil. Málem. Čekám tu na tebe, kordele. No je to horší, ty vole. To ty jak to projedeš, tak ty kameny chodíš trošku jinak. No to je někdy dobrý, když si dáš tu radlici dolů, viděl? Když si dáš moc dolů, tak se zapíchneš. Ne, oni... Jak jsem tam najel, tak mi spadli přímo pod kolem, jak jsem se tam tu dostal.
Tesla je 58. Ale to jsi bych měl až pět, ne? No, já už jsem měl asi předtím, ale teď jsem si to teprve všiml. Není dobrý, že když přejíždíš ty houby, tak pak dostaneš archivmen houbař, ne? Myslím, jak to bylo. Právě teď se nám myslím. Teď se nám tam nebudou dělat, protože to, viď, máme Tatry. Já už myslím, že je mám, ten Roadster. Ty vole. Pomalu. Pomalý most, kde je takový auto. Ty vole, ale jezdit s takovým auto by mě bylo asi. Ale ne v takovýmhle terénu teda. Ale jo, Tatra je dobrá. Dneska si měli tak do Česky. Počkej, mi tady končí. Jo, takže tady. Pro palivo. To tankovat. Tam, ne? Jo. Takže tam nám jsme zahli do prava. Teď zase pojedeme přes tu velkou louži. A místo, když jsem si doplnil, tak jsem si to palivo sebral, tím, a jsem se doplnil znovu aktivně. A to si sebral jenom z těch tanistrů, ne? Asi jo. Protože do auta se doplnil automaticky samo. Tak mi se tam objevilo, ne, jak jsem zmáčkl první čupí, co si to šedivě. Tak. Tady nemůžu jet bokem. Ale to dobrý, ještě jsem si tady nelokl vody. A ne, já bych měl, že jsem jezdil po té souši, ale když jsem byl vstal, to ještě na kláně. No. A mi pak ještě i ta jedna vojenská kapela. Vypadá dobře, ta osmíková. Má přímo jako byl vojenský. Vojenský zabarvení. To jsou tam dvě tyhle, když to myslím. Vím, že ta jedna má dokonce i cestu. Já si veselé jedu. Ale já jsem se podívat. Úkol, jo, je tamhle vzadu. No to je jedno, když jdeme kolem garáže, tak v garáži si aspoň opravím auto. Tady u tohohle, když máš tuhle tu modovanou Tatru, tak tady máš pohled z kabiny. To zkusíme. Akorát, že v té kabině to je pak strašný rak od toho motoru. Tyhle. Asi jako ve skutečnosti.
Jo, ono jak zapneš jakoby Tatru pro tebe, pro mě, tak má jakoby každý dvě. Jo. Oj, ty vole, kam to jen. Opraveno. Jsou to jenom šest, ale... Jo, tak nevíme, co nás ještě teď všechno přesně čeká, tak jak hodně to ještě zničíme, viď? Mám ti uhnout, nebo? Ne, já si dávám mapu, abych viděl, kam mám jet. Už mám jako opraveno. Jo, tak jde. Píče, ten do toho už se dali to. Máme nějaký auto, kde je 130, jo, to to mají srát. Ale mi neříkej, že se zapíchl v Oradlici, ne, dobrý. Dobře, vodu, co jsem asi ještě nedostal. Nebo si to už nevím, jak bych to učil dlouho, co mám pohle. Ty vole, to je bahnu tady, ty vole. Mě říkaj, tady zůstanu vyset, vole. Chci to stočit. Zatím jedu jako šnek, ale jedu. Ty vole, mi řekni, že tohle nemůžeš dát bez Tatry, ty vole. Zvládli jsme to. Tak jenom doufám, že jsem musel dostat, když se se rozjedu. A je tady dobře, že se to auto aspoň stojí, že se nebozí. Musíš u toho bahna tak udělat toho světle hnědýho, to je pak to tvrdý. A na to musíš zastavit a rozjedeš se. Hlavně nezapadni. Ale nevím, jak bych tě tahal, vole. S tím přívěsem bych za tebou asi nezacumbal. Tak tady jsou stromy, tady si pomůžu, kdyby náhodou. S návěsem ještě zacouvám, ale s přívěsem ne. Taky jsem to dal. Jo, ale když jsem to dal s přívěsem, tak... No a tam taky bych mi zapomenul, že jak jedu za tebou, tak ty to tam rozhodáš víc a já už mám tak třeba i větší problém. Jo, jsem hrál toto kolo, jak jsem jezdil furt na to jedno místo pod dřevo, tak jsem se hodnal taky pěkně zoral. A pak už tam jezdilo blbě. Možná kdybych měl přívěz, tak bych se tam možná už nedostal. Uvidíme, když nahoru budeme muset jít ještě jednou, ty vole, to je náklon, to je náklon, to je náklon. Dobrý, jo. Musel bych si kolem, musel tebe nějak dostat. Tak můžu být rád, že vůbec si to dovezu a že to rozumí. Můžu měli udělat něco na způsob, máš těma bezpečný cestě, ne? Jako jde třeba v té Indii, nebo kde to je. Jo.
ten úsek, tyhle, to by byl dobrý. To by mě dá do toho Eurotrucku. To Indie patří ne do Evropy. Ne. Ale mohlo by to tam přidat, jako by. Je ruské. Ty vole, už jdem za 3, ty vole, za 4. Za 5. Jo, počkej, brzdím, jo. Jo, ještě furt v pohodě. Za chvíli vědem do pne, jo. Tam je to v pohodě. Tu on se rozhodí na výčku. Ale zvlátě bych to neskoušel. Myslíš, že se tam snaží dávat ty zvuky, ty plahečí? Já nevím, vej, jakoby ten zvuk ti dá trošku jako podobný je chvíle, no. Je, no. Vypadá, když máš vyplý světlo. Jo, já vypínám a zapínám. Jo, ty už jenom zapí, jo? Aha. Jo. No tak já mám před tím tu radlici, no. Ne, tam jsou ještě na vrchu. Světlo. Jinak je prdavá. Tady je takhle trošku připrávný. Stužíš mi to. Uvá, jsem rád, že jedu. Počkej, já jsem si podíval, kam teď, ty. Jakoby rovně, ty. Tak jo. Jo, on by tady měla být jakoby cesta a tam si bude tak někde mírná odbočka. To mělo být doleva. Já jsem si kousek celkem. Tady někde na té pasevce by mělo být to zatmavení. Právě ty plotně lidi hodně. Kde jakoby? Tady na levo od nás. Já uvidím. Vidíš? Já už jsem to odkryl. Tady je most, tak jsem to vzal vedle mostu.
Tatru, ne? Jak poškození ruce? Další úkol splněn. By jen zajímalo, jestli se ti pak třeba něco otevře. Nějaký speciální vozidlo, kdyby jsi to náru všechno udělal teda s klasickýma autama. To nevím.